Dobrý den, je 9. dubna 2024 a budeme řešit úlohu z dnešního cvičení. Odkaz na tu úlohu dám do popisku videa. Vyjdeme z kódu, který dělá něco hodně podobného. Zase odkaz dám do videa a budu pracovat na serveru na jupitermendel.cz. To zadání si podrobně přečtěte, ať víte, co se má dělat. Já to tady číst nebudu, ať nestrácíme čas. Zápisník, z kterého vyjdu, mnozí z vás už někde mají, tak si ho tak uložte třeba pod jiným jménem. Já si ho tady skopíruju. Takže když si zobrazím ten zdrojový kód, tak tady v jakýmkoliv zápisníku přes Get a to URL si ten zápisník stáhnu. Možná ještě ať tomu dám vlastní název, tak pomlčka velký O a budeme modelovat syntézu enzymů, tak enzymy. Koncovka jupiterovských zápisníků je IPNBL. Tak, když si to tady refreshnu, tak už mě tam vznikl soubor enzymy a ten já potřebuji opravit. Zavřu si ty soubory a budeme modelovat něco trošku jiného, takže připíšeme to povídání. Jo, takže třeba takhle dynamika produkce a degradace enzymů, tam mělo být jméno. Jo, a viděli jste, že postupně s opravnou překlepu zapsal tu rovnici, která je zadání a s nějakým povídáním, co tam vlastně co znamená. Důležitý je teda, abyste dodrželi to, že všechny matematické proměny se zapisují jako matematické výrazy, to znamená, že třeba tady toto B, tam, kde je matematická proměna, tak vypadá jinak než B, tam, kde je použité jako písmenko. Mám tady někde B jako písmenko, tady třeba ve slově volbě to B je evidentní. Tak a pojďme si teda prohlídnout ten kód. Nejdřív načítáme knihovny, tak to je pořád stejný, tady je počáteční podmínka, ta má být nulová, interval zatím necháme, hodnoty těch parametrů. Jedna z nich má být 0, to další dám třeba 0,4, 0,8, to asi v celku jedno uvidím, potom to případně opravím. Ta rovnice má být trošičku jiná, proměna je x a parametr je b. Jakou mu dáme výchozí hodnotu, to je v celku jedno, protože potom to stejně přebijeme, dokonce by tam teda nemusela být vlastně ani žádná. Já tam třeba dám pro začátek nulovou. Ta rovnice je 1, to tady možná přibliknu 1 minus b krát x minus 1 minus x, čili 1 minus b krát x minus 1 minus x. Na mezerách nezáleží, je doporučený třeba psát mezery kolem binárních operátorů a kolem závorek, ono je to v celku 1. Tady budeme hledat na tomto intervalu řešení. Budeme měnit parametr b, či do tabulky, do názvu sloupečku bude parametr b, proměna bude čas, ten parametr dosazujeme za to b, jinak všechno necháváme, Takže po chvilce počítání jde vidět, že všechny ty množství enzymů konvergují k jedničce, když si vykreslíme řešení, tak teda opravdu to zmenšíme, to je vidět. Všechna ta řešení jdou v hodnotě 1, přičemž to řešení, které má nejintenzivnější zpětnou vazbu, tak jde k té rovnovážné poloze nejrychleji. Možná bych si mohl ten interval zkrátit, protože tam potom od 6 do 10 se v podstatě nic neděje, tak jenom třeba od 0 do 6.
Dalším úkolem bylo dělat něco podobného, pouze teda s tím, že budeme simulovat ne vývoj z nuly, ale nějaké rozkolísání, kdy hodnota vyletí o 20% výše, to znamená z jedničky na 1,2 a postupně se obnovuje rovnováha. Jsme zvědaví, jestli nejdřív tu rovnováhu dosáhne ta modrá křivka, nebo oranžová, nebo zelená, čili jak se ta zpětná vazba projevuje v opětovném nastavování rovnováhy. Já to udělám tak, že si tady k tenhle kód skopíruju, čili vlezu do toho, jak kdybych to editoval, Ctrl A vyberu všechno, Ctrl C to skopíruju, tady to vložím, Ctrl V, věci, které se tam opakují, tak ty můžu klidně odmazat, ty počáteční importy, ten zbytek si tam třeba nechám a opravím počáteční podmínku na 1,2. Jo, pozor na to, jakou máte klávesnici, aby vám ta desetinná tečka se opravdu napsala jako tečka, ne jako čárka. Jinak všechno teda asi může zůstat a tu tabulku já si ani vlastně nepotřebuji vypisovat, já ji jenom vykreslím. Případně, kdybych tam chtěl ještě dodat bříšku pro lepší odčítání dát, tak můžeme taky. A tady si připíšeme ještě komentář, co v té tabulce vidíme. Tu buňku změním na markdownovou a napíšu, co mám na srdci. Tak a to si myslím, že je ono. Ještě možná tady ta tabulka vlastně ani není potřeba, tak pro mě je stejně přínosnější vidět ten graf, nese víc informací, tak když si tady tohle to celé označíme, obě ty buňky, já to zmenším, aby vidět teda, co dělám, ale ty dvě buňky, které následují, tak ty si označím a spojím. Tak se mi kreslí. Pokud nechci teda vidět ještě výstup toho posledního příkazu, tak se sem dá přidat střední. Prima, takže zkuste, jestli dokážete tady podle tohohle z toho postupovat a jestli teda dokážete nějaký takovýhle výpočet také provést. Tedy ještě opravím chybu, produkci a vystavím ten soubor, abyste ho měli k dispozici ke stažení, takže ho stáhnu. Nejjednodušší, jak to vystavit, tak je asi na GitHubu. Tak je to tady, takže ten odkaz taky nazdílí. Jo, je to tady, ovšem ještě to i s tou tabulkou. Tak znova uložené to mám. Takže vyzkoušejte si to, čím hůř vám to jde ve cvičení, tím víc pozornosti tomu věnujte, a potom na cvičení můžeme řešit konkrétní věci, co vám nešly. Děkuji za pozornost.